road race, and in the true meaning of the word. That was how Mr. Monaco, the late great Graham Hill, once described this iconic event. The cars we drive have come a long way in the intervening half century, but still we race on those same public roads beside the Mediterranean Sea. There's no victory more coveted than that of a Monaco Grand Prix. The prestigious Circuit de Monaco is not all that dissimilar today to the layout that made its debut almost a century ago. It's 2 miles and 19 corners through the streets of Monte Carlo, and although the average lap speed of around 93 miles per hour is the lowest of the season, the tiny margins for error make it the natural habitat of the safety car. Ready to go then. This is what the starting grid looks like for today's race. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, with Daniel Ricciardo slotting in alongside. Looking down the rest of the grid, we have Alonso, Verstappen, Carlos Sainz, and Leclerc, Ocon, Perez, Hülkenberg, and Lewis Hamilton, Van Dorn, Grosjean, Lance Stroll, and Hartley, Sirotkin, Magnussen. They've taken a grid penalty. Valtteri Bottas and Marcus Ericsson. Gasly and a Ferrari rounds off the grid. Zdraví vás, já jsem F261 a dneska vás vítám u 6. závodu 6. sezony mé kariéry v F1 2018, kde jedeme v ulicích Monte Carla. Bohužel se nám to teďka seklo, ale pak už se to zase mělo rozjet. Každou chvíli. Tak. Start z posledního místa kvalifikace se mi vůbec nepovedla. I v trénincích jsem se trápil. A v kvalifikaci beznadějně poslední. Ale možná ta ztráta na Ferrari není zas tak velká. A abych pravdu řekl, proto jsem si rozhodl nasadit, objednat novou pohonnou jednotku a dostal jsem penalizaci několika míst za startu, byl jsem poslední, takže to stejně mě nic neovlivnilo. Tak, odstartovali jsme. Ty vole. Přibyl jsem ilegálně Kevina Magnusena, kterého jsem musel pustit. Ty vole. No. Tak to restartnu celý úplně, to jsem asi měl chtěl udělat růžovnou poslední devot. Stále neblbnout tam. Teď se nepřekročit ty limity, co se povedlo? A v plně zatáče se posunul na 15. místo. Teď tady... Sakra. No, tentokrát ale... Ne. Hergot. Hlavně jsem se opíral o Williams, Lance Strolla! Ty
Tak teď už můžeme zase dopnout. Musel jsem projíždět jinou stopou. Ty voláč. Tak další čukanec nesem s trolem a... Ale ta první desítka mi ujela hodně. V boxech jeden zjistů Tororoso. Každopádně postrakus je Vettel stále první. Za ní Daniel Ricciardo, Fernando Alonso na třetím místě. Ty vole. Všude okolo jsou zdi. Už jsem ve třetím kole, kdy problém DRS jenom, že tady v Monaku to nemá skoro žádný vliv. Takže tu jsou okolo samé zdi. Špatně se tu předjíždí. Ty vole, tak zkusil jsem přidat, ale... A vypadá, že... Ty vole, já mám poškození a nevšiml jsem si toho. Proč se mi to ukázalo trochu hodně, teď světle zeleně. Tak ukáž. Ne. Sakra. No tak nevím, kde jsem si to urval. Připravuji mi pit window, budu na ultrasoftech, což na nich asi bude většina jezdců. Hele, Jeffe, není kam tlačit.
box this lap. Confirmed. I'll receive you at the end of this lap. Teď si nastavím Bottas, mě spalivá. A hot lap režim. Hamilton má ale těsně za sebou. Tak jak jsem říkal, v boxech okolo dřív než původní strategie. Tak rychle ultrasofty já jedu. Proti Sirotkin, Grosjean, Magnus... Bottas se hodně propadl. Tak další pitstopy už nebudou. Další pitstop pro mě už nebude. Abych byl přesnější. Tak a další, teď už zajíždějí další jezdci do boxů. Je tam Fernando Alonso. Měl by tam taky Leclerc. Respektive je. A Bottas v boxech. V boxech Sebastian Vettel z prvního místa. Jasně. Ty vole, oni tady zabrzdili. Příliš brzy. Takže tady ale zdržují a další poškození. Tentokrát už je to výraznější. Mám sem Casey Ericsson, ta trojice už jede do boxu. Teď už to tam je poškozené přední křídlo. Ještě přitlačit! Ty vole. Nová strategie na MFDčku, no a to křídlo je fakt poškozené.
Teď už spíše potřebuji reálný safety car. A nebo si se pamatujete to, jak jsem jezdil v druhé sezóně? I tehdy ještě ve Williamsu. Tam jsem taky jasně jel celý závod. Dojížděl do cíle bez předního křídla. A ti to asi... Tak. Teď jsem zatím na místě 11. A defekt je navíc. Tak defekt už ne. No jo, no jo. Ty jsi tady zpomalil, Lance Stroll. Mrtvička už totálně rozbil přední křídlo. Koně zase to pamatuje. A na brzdy si držím 11. pozici. Ty vole. Asi jsem měl zajet do boxu. Lenco mě teďka zase sešrotoval a... Ajaj. Jakou pasekou to teď... ještě způsobí. Málem jsem to mohl projet, ale... Oj. A Stroll nemá křídlo! Virtuální se vždycká, jedu do boxu! Tak, no Stroll končí. Tak
Tak jo, teď rychle vyměňte přední křídlo. Další hypersofty. No a už jde přede mě i Hamilton. Ale ne. Defekt, zase. Sakra. Sakra. Jeff mi chtěl říct, že si... se trápím, tak ať použiju ERS-ko. Mám předjíždění, ale... Nejčeš kolik 1.09.381. Já jsem se v celém tréninku nikdy nedostal pod minutu 10. Ani v kvalifikaci se mi to nepovedlo. Ty vole. Sakra. Budu to muset... protože tohle to... celý od znova, protože tam není místo. Sakra. Užij ten tabak. Žádný DS-ko nebude. Ještě ne, Jeffe. Hmm.
Máte další hypersofty? Vypadá to, že ano, mají. Ty vole, tačové limity, tak no to ne, to ne. Ty vole, já... Ne, Jeffé. Stále se nemůžu dostat k Hamiltonovi na dosah jedné vteřiny a na Vettela ztrácím skoro minutu. Sklapni. Sklapni. Je na 1,7 mezi mnou a Hamiltonem. Ty vole. Já už nevím co. No tak už si jedu takový osamocený závod. Nechme to mi ujel. Alebo na pit call už. Ach jo. Ja.
Ale chci aspoň mít čistou trať a nepředjíždět tačové limity. A Vettel mě dojíždí, takže mám už nový jiný cíl, a to nedostat kolo. Nemávejte na mě modrýma vlajkama. Sakra. Tak a už na mě mávají modrou vlajkou. Trochu Vettelovi pomůžu. Ty vole, co to bylo? Daniel Ricciardo končí. Co se mu stalo? Tady ho máme, tady. A se tam odrojí vlajky. A tady došlo ke kontaktu a... Jejda. Uvidíme, kolik z nich vyvázne živý, kdo Ricciardovy bouračky využije. Anzo taky! Anzo taky urval kolo. Tady máme Carlose Sainze. To si děláte srandu! Verstappen si urazil přední křídlo Leclerc. Také si urazil. Jež Verstappen, Perez také! Čiže co, Esteban Ocon? Ty vole! Nico Hülkenberg vrazil. Tady už máme Stoffela Vandoorna. A také také srážka, pak už je tam velká ztráta pro Brenna Hartleyho. Kola 17-18, Max Verstappen vyjíždí. A já si jedu do boxu pro nové. Vyjíždí také Stoffel van Dorn. Tak najednou je to Vettel, Verstappen, van Dorn, ale oni asi pojedou do boxu. Teď to bude asi souboj mechaniků Red Bullu a McLarenu. A na zemi Hartley čtvrtý. Moje poslední hypersovky. Ale ta šikana Nouvel po vjezdu za tunelem se nám ucpala a to hraje do noci Sebastianu Vettelovi. Ty vole, já nezažitě až na neutrál. Parvo na tři kola. Ale no tak. Tady je spousta úlomků. No a zase jsem 12. Sakra. Já si tady jezdím sám.
Tak Sebastian Vettel už projíždí zatáčkou Ladaskas. Výjíždí z ní. Nájezd na zatáčku Antonio Nogueze. Výjíždí z ní jen na starní cílové rovince. Sebastian Vettel se stává lídrem za šampionátu. Dnešní vítězství. Tak vy už pro tu cílovou čáru i já. Tak a poježím cílem. No vůbec to nebylo dobrý, přesně mám až pravdu, taky nejste se svým výkonem spokojený. No a přesto jejich pomocnou nápas udělal Sebastian Vettel, který už uzavřel, vyhrál v mé rivalitě mezi mnou a ním. A skutečně Verstappen Fandor nastupních vítězů. Tak šestý závod pro návratu Stoffel Fandorna a je z toho bedna tady Sergej Sirotkin, to jsou jeho první letošní body, sedmé místo. A tady máme tu trojici Vettel, Verstappen a Fandorn. Čtvrtý skutečně Brandon Hartley. Pátý Romain Grosjean, šestý Valtteri Bottas, sedmý Sergej Sirotkin, osmý Pierre Gasly, devátý Marcus Ericsson a desátý Kevin Magnussen. A pak už jenom dva jezdci dojeli do cíle, kromě mě ještě Lewis Hamilton. A hodně jezdců nedojelo do cíle. Alonso, Sainz, Leclerc, Ricciardo, Perez, Ocon a Hülkenberg. A vše se stalo v kolech 17-18. Pro něj to bylo v 18. kole, já byl v kole 17. A tady může pořadí, samozřejmě Vettel je přede mnou, ale 14 bodů to není zase taková mezera. Mezi mnou a Perez se to nezměnilo, protože ani Perez nebodoval. Verstappen se posunul na čtvrté místo, Hulkenberg spadl na místo páté, Grosjean se posunul před Alonza, Magnussen zůstal osmý a první desítku zavírají Brandon Hartley a Stoffel Vandoorne. A až za nimi Charles Leclerc se stejným počtem 21 bodů, stejně jako Esteban Ocon, Carlos Sainz 13, Bottas 14, za ní Sergej Sirotkin, Pierre Gasly, Daniel Ricciardo, Lewis Hamilton, Marcus Ericsson, Lance Stroll. Ricciardo bourá z druhého místa a stále má na svém konci jen 5 bodů. Kvůli jemu se prostě nedaří. Haas a Red Bull se posunuli přes Renault a Toro Rosso je před Zaubrem. No, čau. Co jsi se něj vyučil? No, mám to možnosti, že víme, že se musím soustředit na aerodynamiku a že nebudu šampionem. Ne. To některé rodiny nasede. To bude, doufám, do zklamání, do prdele, to je to. Tak je blbá odpověď. No ale příští závod je Kanada a tam se to můžu všechno vynahradit. Samozřejmě už jsem definitivně prohrál svou rivalitu se Sebastianem Vettelem. Naopak ale vedu rivalitu na Nike Hülkenbergem a k tomu hodně mi pomohla štěstěna.
je také splněný týmový cíl. První místo, to je to zlaté vítězství ve Španělsku. No hodně, hodně klesly morálky. No, jo, tady se už se s váma rozloučím. Děkuji, že jste se dívali, já zatím nasledanou.